Vítám vás u nového videa ze série TOP 6 děsivých faktů. Díl 4. Nejzáhadnější události v dějinách lidstva. V dnešním dílu TOP 6 se podíváme na nejzáhadnější události, které se kdy staly. Dodnes se u většiny z nich nepodařilo vysvětlit naprosto nic. Sice u některých starších je možné, že jsou čistě vymyšlené, protože není o nich mnoho informací, ale stejně všichni znějí děsivě. Pojďme tedy na první záhadu. 6. místo. Invaze mimozemšťanů. Těsně po druhé světové válce prý podnikli mimozemšťané velkou invazi na naší planetu. Dne 24.6.1947 si pilot Kent Erold všiml 9 podivných letadel připomínajících létající talíře nad pohořím Cascade Mountains v USA. Se zprávami o těchto UFO se roztrhl pytel. Jen za rok 1947 jich bylo nahlášeno nad územím USA několik stovek. V roce 1977 zaznamenal radioteleskop na univerzitě v Ohio 37 vteřin dlouhý signál přicházející ze souhvězdí Štíra. Program hledání mimozemských civilizací takhle silný a čistý signál ještě nikdy nezachytil. Ale od té doby nebylo již nikdy nic podobného zachyceno. 5. místo. Nalezení záhadné louky. Září 1985 se čekoval čínský tisk senzačním odhalením, že v provincii Liaoning byl objeven kus země, který byl 1 km dlouhý a 15 metrů široký a který se naprosto vymykal všem fyzikálním zákonům. V zimě, kdy okolní teplota padá až na minus 30 stupňů Celsia, si tento pruh udržuje standardních a příjemných 17 stupňů. Naopak, za letních měsíců údajně zamrzá až do hloubky 1 metru. V létě ho místní lidé používají místo chladničky, v zimě na něm pěstují zeleninu. Vědci vysvětlení pro toto nemají. 4. místo. Krvavé slzy Panny Marie. V únoru roku 1995 se po tváři sádrové sochy Panny Marie v italském městě Civita Vecchia začaly řinout krvavé slzy. To přilákalo obrovské množství poutníků. Do 14. dubna, což byl Velký pátek, socha plakala celkem 14krát. Příští 2 měsíce bylo podobných případů po celé Itálii zaznamenáno 15. Podle laboratorních vyšetření se však jednalo o mužskou krev. Křišťané tomuto ukazu však doteď věří a věci si klepou na hlavu. 3. místo. Zkáza Titaniku byla předpovězena. V roce 1898 vyšel román spisovatele Morgana Robertsna Marnosta, v němž na své první velké plavbě narazil na ledovec a potopil se velký zaoceánský parník jménem Titan. O 14 let později se na přibližně stejném místě po srážce s ledovcem potopil i Titanic. Jako třesnička na dortu působí zjištění, že úplně na tom samém místě se potopila v roce 1939 další velká loď. Její jméno bylo Titanian. 2. místo. Stejný taxík dvakrát zabíjel. V červenci roku 1975 ve městě Hamilton na Bermudských ostrovech srazil z mopedu taxík jistého Erxina Laurence Ebina a způsobil mu smrtelná zranění. Na tom by nebylo nic divného, kdyby v červenci roku 1974 ten samý taxík s tím samým řidičem a dokonce i s tím samým cestujícím nesrazil na té samé ulici z mopedu jistého Nevila Ebina a nespůsobil mu smrtelné zranění. Ne, nepletete se, nejednalo se o shodu jmén. Neville byl Erkinsonův o rok starší bratr. Oběma bylo v době havárie 17 let. První místo seděla v křesle a uhořela. Ve svém bytě na Floridě byla 1.7.1951 nalezena Mary Resrová, nebo spíš to, co z ní vlastně zbylo. Hasiči nalezli pouze hromadu popela, zbytek nohou a ohořelé křeslo. Hromada papíru ležících vedle křesla byla ohněm netknutá. V roku 1967 se něco velmi podobného stalo Angličance Helen Kainové. Případů samovolného znícení zná věda několik desítek. Nikdo však zatím nedokázal tento jev vysvětlit. Tyto děsivé a nevysvětlitelné události se doopravdy staly. A já osobně spolu s vědci si klepu na hlavu. Jaký je váš názor na tyto události? Jsou podle vás všechny doopravdy pravdivé, sehrané? Či jsou to bohužel špatné skory náhod? Děkuji tímto za návrh youtuberovi Freddy.cz, který také tvoří sérii TOP s herním tématem, takže se rozhodně podívejte na jeho kanál. Rozhodně mi dál pište vaše další návrhy. Lajkujte, sdílejte a odebírejte. To je ale už doopravdy všechno. Loučí se s vámi Zek, čus!